A výborný výkon předvedl 19letý Michal Ševčík, který je z Třebíče, byl dovychován v Brně. A já se zeptám ještě Jirky, jestli je reálné, že Michal Ševčík ještě teď v létě někam přestoupí, že Zbrojovce ho někdo vyfoukne. Samozřejmě tohle na přestupech je hrozně moc hezký, že prostě ty nejhezčí, největší přestupy se většinou dělají ke konci toho přestupového období, protože kluby, které na začátku těch přestupů peníze neměly a nepovedou se jim první kola, tak najednou je mají, nebo velký kluby postoupí do těch evropských pohárů, vidí příjem, takže samozřejmě všechno se stát může, ale myslím si, i když to samozřejmě není můj hráč, že když v Brně ještě zůstane minimálně tuhle sezonu, tak udělá jenom dobře. Jirko, jaký byl Michal Ševčík? Byl výborný, musím říct, že jakoby opravdu s Kubou Řezničkem jsou dobrá dvojka a myslím, že se jim to už minulý kolo, Kuba Řezniček přihrával na dva góly a teď ta dvojka je fakt jako nepříjemná a oni jako jsou schopní udržet balony a pak se tam dotahují ty šikovní hráči, Falta, Texla, to je prostě dobře složený mužstvo, bych řekl jako Brno. Bojíme se v Brně, že bude, jako rychle. Že? A za kolik? O tom mě je v celku jako jedno, ať si ty kluby to mezi sebou, jakoby, nebo hlavně ať Zbrojovka viděla, ale bojím se, že odejde, protože ho znám velmi dobře. Dneska se i ti manažeři dívají, jaká ta je lidská stránka, jak je ten klub nastavený. A Michal je fakt dobře nastavený, to šikovný fotbalista. Myslím si, že to je jeden z největších talentů za x let, co tam ve Zbrojovce byl, takže teď už to jenom prodává, tlačí se víc ještě do koncovky a myslím si, že i druhou půlku mě přišlo, že si to užíval jako ze vším všudy, hrál na housle hodně a tady ty věci, takže já kdybych byl majitel klubu, tak ho hnedka čapnu, ale to mluvím proti Zbrojovce, takže já bych byl rád, aby u nás vydržel, ale bojím se, že ne.